Časy se mění, dřív o Vánocích sem propadá snění, když venku padá sníh. To k Vánocům patří, tak jak Děda Mráz, jak svíčky a kapři, jak víra, co je v nás. No, že jo, kdo se postí, má na večer a na rybí kosti si pozor musí dát. Vážení sportovci, vám děkujeme, kteří chodíte v Česku, na kterou předostelická chvíze kolejí. Všechny prostě vítáme, druhý akci, která se již opakuje, která je tradiční. Je to takové přátelské setkání všech, kteří mají rádi Vánoce, kteří se mají rádi k tomu, abychom si společně zospívali, podali si ruce, popřáli si spolu zdraví, šťastné veselé svátky. Na naší akci rozdáváme betlémské světlo, což je světlo plamíne, který přišel z Betléma a který jsme včera získali v debatu na nádraží Pořitelné, kdy skauti během minutové zastávky nám přinesli to betlémské světlo do naší smíky. Zvěřte vás tedy vítáme, děkujeme za velikou účast, která je opět větší než minulý rok, který sebestoličních je takovou tradicí. Děkujeme všem organizátorům, kteří se na naší akci podílejí, především Mitře Hajkové, která vede sezonskou chůzi, takovou prospěšnou akci, která spočívá v tom, že lidé chodí v kolese a žijí zdravě a chodí v čindáky víc a hlavně všechny. Kteří chtějí, aby chodili s ní po tom krásném lese Belsko. Podložte jednou všechny vás zdravíme, děkujeme za účast. Věřím, že máte všichni připálené betlémské světlo a nyní si zaspíváme kolegy. Zpívat budou předostelické děti, ale to krásné najíčela Martina Vořesová, takže držte nám palce a hlavně spíjte všichni dohromady. Thank you.
ty.